Existují ostrovy, které svět téměř nezná. Tak, kde historie a záhady splývají. Některé z nich jsou zcela nepřístupné a ukrývají tajemství, která nikdo neodhalil. Zůstaňte až do konce a uvidíte ten nejzáhadnější ostrov světa. Na tomto ostrově jsou tisíce kostí pohřbených v písku, nikdo neví proč. Stopy dávných civilizací jsou roztroušeny po celém ostrově, ale žádný archeolog je nedokázal vysvětlit. Legenda říká, že ostrov byl místem obětí dávných rituálů. Nikdo, kdo se pokusil prozkoumat ostrov, se nevrátil stejný. Některé kostry jsou tak velké, že připomínají obry. Vědci spekulují, že ostrov byl pohřebištěm zapomenuté civilizace. Moře kolem ostrova je neklidné a tajemné, jako by chránilo jeho tajemství. I dnes jsou zde nálezy, které vyvolávají strach a údiv zároveň. Přesto se odvážní badatelé snaží ostrov zkoumat, i když jeho tajemství zůstávají neodhalena. Pokud vás fascinují záhady světa, dejte odběr a napište komentář. Na tomto ostrově stojí gigantické kamenné sochy, jejichž původ je záhadou. Nikdo neví, kdo je vytvořil a proč byly postaveny. Některé jsou tak obrovské, že člověk nemůže pochopit jejich velikost. Místní legendy říkají, že ostrov byl kdysi domovem obrů. Sochy jsou pospojovány tajemnými symboly, které vědci nedokázali rozluštit. Každý, kdo ostrov navštívil, popisuje pocit, že je tu přítomná neznámá energie. Ostrov fascinuje i dnes a vyvolává otázky, které zůstávají bez odpovědi. Dejte like a dejte nám vědět v komentářích, co si o tomto ostrově myslíte. Tento ostrov se objevuje a mizí podle přílivu. Mapa ho někdy ukazuje, jindy je zcela pryč. Někteří badatelé tvrdí, že ostrov se pohybuje jako živý organismus. Nikdo neví proč a vědci stále pátrají po vysvětlení. Lidé, kteří ostrov spatřili, popisují pocit neklidu a úžasu. Dokonce i satelitní snímky jsou často zavádějící. Zůstaňte s námi a dejte odběr, pokud chcete vidět více záhad světa. Tento ostrov je zcela zakázaný, vlády tají informace o jeho existenci. Nikdo se tam nedostane, přístup je přísně střežen. Legenda říká, že kdo ostrov navštíví, už se nevrátí. Místní domorodci se ostrovu vyhýbají a zachovávají mlčení. Dokonce i moderní technologie jsou zde k ničemu, protože signál mizí. Badatelé tvrdí, že ostrov je chráněn mocí, která přesahuje naše chápání. Dejte like, komentujte a přihlaste se k odběru pro další záhady světa. Některé ostrovy skrývají svá tajemství lépe než jiné. Který ostrov vás šokoval nejvíce? Nezapomeňte dát odběr a sledujte další záhady světa.